Dvě nové trasy cyklostezek vzniknou v Sokolově. Měly by výjít na 35 milionů korun a město počítá s dotací z Evropského fondu pro regionální rozvoj v rámci integrovaného regionálního operačního programu ve výši okolo 28 milionů korun. První cyklostezka, o které mluvíme, tak ta bude spojovat Sokolov s obcí Dolní Rychnov a povede za současným gymnáziem Sokolov, kde kolem, kruhového, kolem kruhové nově kruhové křižovatky a podél, podél jezera Geštajnik a technických služeb nám spojí Sokolov a Rychnov. To znamená, že občané, kteří dojíždí za prací do Sokolova z obce Dolní Rychnov, taky určitě budou moci využívat. Další cyklostezka, která je opravdu pro Sokolováky, si myslím, nebo Sokolováky velice očekávaná. Tak ta začne na leso Bohemia a povede kolem, kolem chemických závodů přes oblast Mičurinova a propojí nám přes největší sídliště, přes největší sídliště v Sokolově, to znamená sídliště Michal, nás propojí nás propojí na tu páteřní cyklostezku, která vlastně vede, vede tady a spojuje. Jezero Michal a Slavkovský les, takže ta cyklostezka jí vlastně takhle přes, přes to přes to sídliště a přes ty lokality, kde bydlí hodně obyvatel, tak nám propojí Slavkovský les a cyklostezku Bohemia. Ovšem, co je pro nás podstatné a proto to děláme, že mnoho, mnoho lidí, zejména v letních měsících, z těch sídlišť, která tady jsou, tak dojíždí do zaměstnání dolů do spodní části města a pro ně to určitě bude velice, velice, příjemná, velice příjemná cesta do práce, kdy teď mnohdy se nám pohybují po těch silnicích, ulicích, vlastně, které jsou v Sokolově stejně jako v jiných stejně v velkých městech přetěžovány. Takže o toho si slibujeme opravdu hodně. Je to, je to, de facto spíše prvek zlepšení bezpečnosti a samozřejmě také jsme se snažili tu trasu využít tak, aby jsme tu lokalitu zatraktivnili, aby ty cyklostezky, které už v Sokolově jsou, tak aby byly smysluplně rozšířeny. Oba úseky by měly být zahájeny během příštího roku. U první zmíněné jež došlo k vypsání výběrového řízení na dodavatele.